Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Hele Jakube, prosím tě, nevíš náhodou co končí? To dělá ten Rady, to dělá ten Stay, to dělá... Ne, úplně špatně, Petře. Petře, nevíš to náhodou? To bylo jedno z prvních. A existuje, nebo teď? Taky ne. Končí prázdniny. Vím, teď jsem vám musel udělat radost. Každopádně lidičky, já jsem vám nechtěl takhle zkazit náladu. Vážně jsem nechtěl. Ale zkazím vám ještě víc, protože podíval jsem se do trendů a to, co je teďka v českých trendech, no, já vám to prostě ukážu, jo. Podíváme se hlavně na YouTube Shorts, což jsou v podstatě, je to kopírka TikToku, jo. Prostě jsou to krátký, třeba zase 15-sekundový videa, mezi kterými vy přeskakujete tak, že prostě scrollujete. Jo, neboli je to zase stejný jako Reels na Instagramu, protože tohle to prostě momentálně prostě asi dobrý, tohle to mají lidi rádi, hlavně vy jste potom schopní strávit na té platformě víc času. Jenom díky téhle blbosti, že si to neuvědomujete, že jo, prostě. Tyhle shorts mají prostě 61 milionů zhlédnutí za 8 dnů. Ty vole. A je to kvůli tomu, že prostě YouTube Shorts doporučuje, jo. Jsou z toho většinou takový hovno peníze, jo. Na to, že to má 61 milionů zhlédnutí, tak z toho nic moc nedostanete, jo, z YouTube Shorts. Jsou to nějaký bonusy nebo něco takového. A YouTube doporučuje shorts, který by normálně neprošly. Kdybych podobnou věc udělal já, tak YouTube tohle to vyhodnotí prostě jako ani harašení nebo něco takového, jo. YouTube by to prostě poslal do hajzlu to video. YouTube si stěžuje, máme tady kontroverzní obsah. Jo, a potom tyhle ty videa schválně nechají popnout, víš co? Má to 1 000 000 lajků, 5 000 000 dislajků. To je krásný. Cringe button. Nice. A hlavně, proč je tohle v českých trendech? Proč to máme my v trendech, pane bože? Já tak miluju YouTube. Ta platforma dává úplně smysl. YouTube prostě má svoje období, kdy prostě je to úplně super, ty vole, že bych tady chtěl tvořit, vole, navždy. A pak máš zase období, kdy mě úplně serou a normálně si říkám, hej, já se na to vyseru. Další. 31 milionů zhlédnutí za 11 dnů. Musí to být samozřejmě kvalita. Alrighty, it's just gonna ask you a quick question. OK. Daddy, look, my shoe has a hole in it. I can't get you new shoes. I just can't afford it. Oh, that's your son? My dad's my hero. Oh, did you answer the question? Oh, sorry. Adam, the baby needs more diapers. Just turn them inside out. We can't afford it. Oh, you have another one on the way? 2 more months. Did you answer the question? Oh. Look, I'm afraid if your mom doesn't go with this surgery. Okay, tohle je reálně dobrý. Je to sice takovej ten jako humor, který je tady od roku 2016, kdy tady prostě existoval ještě Vine, jo, ale jako jo, mám z toho prostě Vine vibes a to je dobré. Čekal jsem totiž něco zase, že tam prostě bude práskat cecky jiný týpce, ale naštěstí tohle to docela jako bylo lepší, než jsem čekal. Smashed TV magic prank. Oh. Prosím. Hey girls, I'm gonna show you a magic trick. What? I'm gonna show you the magic. Aha, to nebyla ta magie, to, že jim roztřískal televizi. Some of this magic soap liquid. Actually, help me. Yeah, that's good. More here. Štek. Oh, bože. Bože! Jak YouTube chce dál fungovat, kurva, jako... Chceš mi jako říct, dívejte, já vám vysvětlím, jak momentálně, jaký má YouTube mindset, jo. YouTube má takový mindset, že reakční kanály musí pryč, reakční kanály musí být hodný, jo. Protože firmy nechtějí kvůli těmhle s těm lidem, co vyvolávají prostě drámu, jo, tak sem nechtějí dávat peníze. Takže reakční kanály, ne, uklidněte se, prosím vás, jo, nedělejte to. A chcete mi říct, že pod tohleto se třeba Adidas podepíše? Chcete mi říct, že Adidas řekne, ne, tenhle ten youtuber dělá reakce, ten prostě vyvolává drámu, přestože nevyvolává drámu, reaguje prostě na nějaký problémový debilní obsah, který už vznikl bez jeho? Ne, fuj, tenhle ten člověk se mi nelíbí, ale tohle, to je skvělá tvorba. Pod to se rád podepíšu na YouTube. Vemte si moje peníze. Pour it all over. Yeah. Good. Now I'm gonna start to work my magic. Jako já chápu, že tohle to má být debilní. Ono, já taky vím, že to fungovat nebude, jo? Že prostě buď to bude furt rozbitý, nebo tam bude střih a daj tam novou televizi, jakože to fungovalo, jo? Nemusím se na to koukat. Ale prostě tyhle věci jsou udělané schválně tak debilně, abyste právě vy dokoukali, co tam vlastně ti debilové udělají. Jako je to dobrý. Že, jako jo, funguje to, ty vole, ale fakt já tomu nerozumím. Já nerozumím světu. Put it all over and apply the magic pressure. Tohle to jsou přesně lidi, který by si Jakubída pozval, vole, do Clash of the Stars. Boom! It's done. It's here. Take it. Okay. Take a look. Just brush it off.
You see? Oh my god! I told you! Oh můj bože, to je úžasný. Představ si, že ti je 25 a děláš tyhle ty hovna. Já chápu, že oni z toho budou mít asi dobrý peníze. Očividně to má pod sebou zase nějaká větší produkce, víš co? A finálně máme tady konečně české Reels. A je to můj dobrý přítel! Matem. A můj internet se rozhodl nespolupracovat. Vyzkoušel jsem TikTok. Říkejte mi TikToker. You got a friend in me. Proč nejsi větší? OK, tohle to má aspoň nějakou pointu. Tohle to má prostě pointu, prostě vyzkoušel TikTok trendy, jo? Má to pointu! Není to prostě hovno, jako prostě, že někdo rozjel vole televizi, nasypal na ní rejži prostě. He's a 10, but he lives with his mom. You are not a 10. He's a 6, but he's a mailman. He's a 10. 10? Hey! Are you guys talking about me? She's a 7, but she also can wear size 6 shoes. That's not how this game works. To je docela v pohodě, s tom mám takový jako hezký vibes. Bylo takové milé. Najdi skrytou hlavu 3 a do prdele. Jsem v kině. Dal ti 5 sekund na to, abys našel, kde sedím a dal odběr. 3, 2, 1, teď. Seš tady. No. Dobře. Jsem v prdeli. Najdi, v jaké zatáčce jsem. Respekt. Real friendship. Tyhle ty TikToky nebo YouTube Shorts nebo Reels, kurva, já nevím, jak tomu prostě říká. Tohle to video buď bude vypadat tak, že buď tam bude nějaký hrozně wholesome moment, anebo to bude hrozně cringe něco nahranýho. Trefil jsem se do toho druhýho. Chcete mi říct, že tady prostě nějaký třeba 30letý týpci ukradli týpkovi, který mu je 10, brýle a psa. Oni mu neukradli psa. OK, a nějaký milej pán, který ho prostě nezná, ale asi je to něco jako Mr. Uwe, ho vezme na judo, aby se naučil bránit. Hlavní boss, ty vole, finální boss, no já se poseru. Neuvěřitelný. A teď je úplně zabije, kámču. To je tak epický! Cringe, moje po zádech, já měl takovou husinu, ty vole, jak začal ten úplně stupidní drop. Řekne si u tohle z toho někdo, to má message, ty vole, přátelství, když budeme držet pohromadě prostě, budeme neporazitelní. Mám alergii. Takže jednou jsem se jen tak procházel po venku, když tu najednou, myslel jsem si, že to bylo jen pouhé kýchnutí, tak jsem šel dál. Další dny se to ale opakovalo, když jsem chtěl Teresce dát pusu. Ha, strašně mě to omezovalo, trápil jsem se. Pak mě ale napadlo, že to může být alergie. Nechtěl jsem žít s neustálým kýcháním, tak jsem koukl. Tak jsem se A teď vypadám takhle. Frajer, co? Tak cis. Tohle to může někomu přijít vtipný, jo. Někdo se tomu možná zasměje, stejně jako se někdo podívá tady na šílené nákupy nejmenších věcí v obchodě. Mission Impossible Orange Soda. WTF? To má... To mi nesedí. 1,5 milionu lajků a jenom 29 dislajků. WTF? 36 milionů? To lidi jako neumí dávat dislajky nebo co? Jasně, tohle je takový to video, kde prostě někdo někomu něco sní a on potom vyrobí nový. Proč to má jenom tak... Jako... Jsme blízko. Můj bože. O můj bože, je to tady. O, já to objevil, je to tady, bože. O můj bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.